Eskimáci, co tu máte? Je tu chlás, je tu chlás, je tu chlás, to tak rozbal to má. Před hospodou svý léta už má, i když hrozně chlastá, tak na 60 rozhodně nevypadá. Až budete číst její úmrtí list, tak budeme řvát, je. Je tu klas, je tu klas, je tu klas, to tak rozbál, to má, jo, je tu klas, je tu klas, je tu klas, to tak rozbál, to má, jo, je. Je tu chlás, je tu chlás.